Kdo je druhý? Druhý není někdo, druhý jsi ty. Ale jsem snad já první? Vše začíná mnou, ale kdo jsem já? Já nejsem někdo. Někdo je třetí, tak jako něco. První osoba není, namísto ní je nula. Tedy je prvním druhý. První jsi ty. Ty druhý, ty bližní, ty první, ty Bože. Boha potkávám v tobě, v lásce. Co je láska? Láska není něco. Něco je něco jiného, než něco jiného. To a ono. Láska je, když poznávám, že ty jsi všechno. Když v tobě potkávám vesmír. Vesmír je všechno a ty jsi vesmír. Já nejsem, ztrácím se v tobě. Láska je, když poznávám Boha v tobě. Láska je, když poznávám tebe, Bože. Láska jsi ty. Co je dobro? Dobro je, jak žít. Co je život? Otázka po dobru. A odpověď ve druhém, v tobě, v lásce. Co je čas? Čas není něco. Něco je někde a není jinde. Čas se děje, neustále se stává. Něco střídá něco. Trvá jen všechno a nic. Kdo je tu teď? Prahnutí a láska. Žízeň a voda. Tvoje možnost žíznit nebo pít. Mít nebo být. Co je mít? Mít je nevnímat. Myslet, že něco jsem já a něco jiného nejsem já. Přát se kvůli tomu i tomu. Myslet, že jsem něco byl já a něco jiného nebyl já. Až něco budu já a něco jiného nebudu já. A třást se kvůli tomu všemu. A to je prahnutí. Co je být? Být je vnímat, že jsi, aniž jsi něco. Být je vnímat, že jsi všechno a že všechno je v tobě. Ne ve mně, v tobě. V lásce.